kupičku. Další pokus o rozdělání ohně. Mám takové hnízdečko zase udělané z trávy a toho lípového líka, který je pod kůrou. Je nejlepší takový podpal. Ale je dneska hodně mokro. Pořád lilo. Tak nevím, jestli se nám to povede. A celkem fouká vítr. Tak jsem zvědav, co z toho bude. A navíc vyzkoušíme náš nový dřívkač, který mi David koupil s Jankou. Děkujeme, že máme takový perfektní vaříš do lesa. Dneska bude jeho premiéra. Co se tam kouří? Hoří? Tak, takže nám chytnou ty větvičky. Vlhké. Druhý úspěšný pokus. Tak. Dáme si kafičko, čajíček. Tak. Tak i ve vlhku to jde. I ve vlhku, fakt. Víte, kolik je všude kolem vody. Je teď první den takový trošku lepší po těch deštích. Tak jsme vyrazili s Kubíčkem do přírody. Tady rostou konvalinky všude.
I tady kolem Opavy máme takovou nádhernou přírodu. Tak, nazbírali jsme si takovéto mladé jehličí ze smrčku, máme bez. Všude tady je spousta borůvničí, takže si uděláme výborný čaj.